Čau, tady Vigle, kdy vidíte nás dalšího videa z Robloxu. Samozřejmě jste se na ně hrozně těšil, že budeme pokračovat a máme tady nějakou další minihru z Robloxu a jmenuje se Shifty. Velice populární hra, je to podobná hra jako, nevím, Geometry Dash a podobné věci. Je to opravdu prdel. Líbí se mi, jak je to zpracovaný, na to, že je to Roblox hra. A ty jsme v levelu 2, takže to je celkem jednoduchý ještě. A časem to dostupňuje, stížuje, je to těžký. Já mám tady pecková muzička. A no. Však sami uvidíte za chvilku, jak je ta hra zmatená a těžká. Level 3, Right Angel, difficulty 1. Ano, a teď jsem zmatenej, dobrý. Takhle, tak takhle monito. Do prčice, tě vůbec nevím, kde jsem. Okej. Tudy má. Hops. Hops. Vždycky jak něco skočí, tak vám to vždycky do otočí. Obraz. A jsem dole. No, začíná to být těžší, takže bych se trošku začal soustředit víc. Tam kamera je to asi to nejhorší. Možná lepší se s ní nehrát. Jo, to je ono, nehrát si s kamerou. Občas jako se podívat kam jedeš, nebo tak, ale jinak si nehrát s kamerou. Easy peasy, madam. Level 4, difficulty 2, Crows and Angels. No, to jsem na to zvědavej. Ok, srovnáme si kameru. Jo, dobrý. Tak, srovnáme si kamerku. Jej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 
Tak, krása, to bylo trochu jednoduchý výz. OK, teď jsem přeskočil díru. No, dobré, další level je pětka už. A je to stairs. A, OK. Dobrá, tohle už asi bude o něco těžší. Musíme to samozřejmě porazit. Po schodech jak páni. Tak pořádně to tady vyšlapeme nahoru. Po schodech. Ne, ty vole, to je hrozný, když se ti otočí kamera. Po schodech. Tak to radši takhle proskáčem. Ne? Bude to jednoduchý. Wrong way, nechci jet do opačného směru. Tak jedem. No je dobrý, možná si nehrát s tou kamerou, opravdu pak jste v tom hodně, hodně zmatený. Ne, to jsem neudělal. Vrať mi kameru, díky. Tak, takhle je to asi nejlepší. Tak, teď pozadu. Tak, teď nahoru zase pomalu. Easy. Začíná to být celkem easy peasy pro mě. Měl se vždycky orientovat, kde máš tu kameru. Tak, level 6. Carver Sticks. No, tak uvidíme, jak to je těžký. Vidíme, zatím je to taková jako rovná plocha a bacha, tady už musíme skočit. To nevadí, pořádně tady profrčíme. Taková jednoduchá rána, to, že jako Roblox se mi fakt udělat složitější věci. Ale já to vždycky zakřiknu, řeknu jednoduchá hra, najednou je to těžká hra. Ale je to hodně epický, jako takový Matrix, ty vole. Hodně se mi to páčí, jak je to zpracovaný graficky. Moc pěkný. Nebudu se skočit, ne? Nice. Tady skočíme. Tak, a jsme v dalším levelu.
To nebylo těžké. Level 7. Difficulty 3. A, už jsme rychlejší. A už je to i trochu těžší. A už se menšou i ty platformy. A už jsou tady i skoky. A už to začíná být o něco více hard. Takže bychom se trochu víc na to začal soustředit. Ale to je v pohodě. Přijde ještě difficulty easy. V pohodě. A je to tam. Crazy jump. No. Jsem na to hodně zvědavý, když jsou to crazy jumpy. Hops. Easy. Hops. Easy. Ne. Neotáčej kamerou. Nejhorší, co můžete udělat týhle hře, je otočit kameru. Doopravdy, že jo. V nějakých situacích klidně, ale v těch situacích je to úplně na hovno. OK, to jsem přeskákal na No Lifer. Aha, ta se nesmí zastavit. Dobré, tohle už trošku vyhořívá k té těžkosti. Ale já se nepodám. To ne, teda, to teda ne, to by nešlo. Na to, tady prostě vyhrajem. To je jako prostě o tom žádná, jako. Bude jako nic dozadu, dobrý. Hops, dozadu když tak, tak, pohoda. Krása, jsme tam, kde jsme byli, pozadu. OK, otočit. No. Kam? Dolů. OK, level 9. Life and the Edge. No, tak to jsem na to velice zvědavý. Začínajte být tenčí a tenčí kostičky, OK, stížení tady vidíme. Kameru bych taky rozbil. Když ta kamera je tak strašná. Asi jedna z těch nejhorších kamer. Hrál jsem horší hru. Krása. Jump. Easy. Všichni věci. To je nice, to je pěkný zpestření. Máme další level za sebou. Je level 10 Orbital Cylinders. Difficulty 4. Já mám pocit, že musím jet. Jo, chápu. Takže tohle je o tom vědět, kde jste, v jaký části, v tyhle stý věci, OK. Hops. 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 Ne. To nejde. Jo, takže tam nejde skočit, jak jsem si myslel, OK. Jste neviděli, to jsem neudělal. Co ale nebude tak těžký, jak to vypadá. Hops. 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 A? No jo, to je ono. OK. Jak teďko udělám. No, aha. Tak takhle to nemám udělat, že mám skočit na to, já musím skočit na bok. Dobrá, fajn, chápu. To ne. To říkám. Není to tak těžký, sakra. Hops. Hops.
Ops. Kamera je hrozná. Ne, že ne. Ale neporazí mě level 10. To ne teda. No a jak se mám jako trefit na ten bok? Jak se mám trefit na ten bok? Hop! Nice! A teď musím najít tam, kde mám seskočit. Seskočit? Nice, výborně. Teďkon zpátky na tohle čas. Aha. To jak, proč, co se stalo? Tam se startoval, ne? What? Okay, takže tohle už je o něco těžší. Ale nenecháme se porazit level 10, to na to zapomeňte, úplně z daleka, z vysoka, na to serem. Říkám, že pojedeš po tomhle kruhu, tak pojedeš po tomhle kruhu. Počíš a zkoubedeš potom, já nevím proč, ale nedokážu tam doletět. Halo, on mě schodil. Retardi. Dobré, tak já jsem asi skočil zpátky, to nevadí, projedeme se kolem dokola. Dobré, to bylo akorát. Nice. Skoč. Kamera plus, díky. Tak, jsme zpátky, kde jsme byli. Podle mě to musím obět, jo. Tady se skočit. A jet sem, na tohle skočit. Tak skočit sem. Jo, mám to. Teď skočíme na tuhle kravinu. Pak skočím na tuhle kravinu. Ne. Já jsem tam skočil do prostřed. OK, tak už víme, kudy má. Totiž je to easy. Totiž je to fakt easy. Tak, v pohodě. Trošku fokus, nevím, kde mám kameru, přímě, já jsem se ztratil ve své kameře, už tady vola. Tak, krása. Proč jsem neskočil? OK. Tak asi jako, ne, já prostě neskončím video, dokud neudělám ten na level 10, to je prostě celkem easy a jako nebudu zase dělat nuba. Posadná. OK, to by mohlo jít přeskočit. Takhle. Bože. Já jsem skočil doprostředka toho válce.
Já nevím. Neptejte se mě. To je mental. Tak. Krásně, rychle, na to jdem, jo. Kapo! Nepovedlo se, jdem znova. Hej. Ne. Já prostě nechápu, co se tam děje, že mě to vždycky vyhodí. Trochu Matrix hra, no. Pohoda. Tak, v pohodě. Pohoda. Já mačkám mezerník, halo. Stejně jako teď. Mě poser prostě. Je to celkem easy, ale... Je to úplně easy, jenom prostě já jsem... patlák. Matlák. Krása, dostali jsme se dál, boys. Nevím, že mi tomu... že tomu neuvěříte, ale... Next level je 11. Inversation. Jo, jasně, že tady budu jezdit a bude se to celý invertovat. Pohodě. Padám to. Okej, tohle už začíná být trošku fopa, ne? Bože, dobře lidi, tohle si necháme na příště. Doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se to like, odběr a sdílení a zatím čau, díky moc. Čau, čau. Nezapomeňte se podívat na moji Facebook stránku, na moji sociální síť a nezapomeňte nás like. Po příkladě se podívejte na můj Twitch. Pokud nejsi ve skupině na Steamu, tak se přidej. Pokud ti nemáš ještě odběr, tak co tady sakra děláš? Ještě krucinál. Dělej, makej, mačkej to tlačítko, jak můžeš. Pokud chceš vědět moji aktivitu, nezapomeň mačkat zvonek.